Kubu, dal by si zmrzlinu? To je dobrý. A dáš mi taky? Dáš mi taky, prosím, já si taky zmrzku. Taťka nechci, já chci. Dej mi zmrzku, mám celý zlou. To byla moje zmrzlinka. Jo, chci to taky líznu, mamko. Prosím. To byla moje zmrzlinka. To já si koupila. Vínku. Mamka, lízy, prosím. Lízy, mamka. Ne. Já požaduji novou zmrzlinu. Tak já si beru dudu. No, máš chleba. Já nechci chlebí. Tak já mám dudu. Tak já mám dudu. Kubu, dáš mamince taky líznout zmrzku? Dej líznout zmrzku. Ty jsi hodnej kluk. Upatlánek náš, no. Musíš kousat. To už je tam jenom čokoláda, ne?